Ty jsi byl vo Flyhouse? Život dom čeho, živej? Som Kube. Jsme pohodlí. Jedna. Kamu nezáváš mýdlo? No a s Nastou jsme. Who can wait till I got out of class, you stay at the clock and shit. Dámy a páni, máme tu špeciálny vlog, pretože ideme do... Lighthouse! Ale vy to už asi viete, no. Jenom ty usnevy. Jaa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 a
Dobrej. Ježiš, to nevieš. Takže vám to ukážeme, že jak to tam bude. Ako ešte dlho pôjdeme? 20 minút. Tak vám to ukážeme tam. Neviete, že čo to je za dom? Flygo! My sme na Flyhouse. No? My sme na Flyhouse. No. My sme na nejakej vesnici, ale už sme tam za chvíľu. Ideme do hospody, poďte, ideme do hospody. Dve hodinky čakáme už. Chceteš výkačku? Čo to plivlo sem? Je tu s Nastou. Pozrieme sa z výšky, čakáme ešte stále na nich. Kto je tam, kto je tam? Tam je Nastia, to je Nastia, to je Nastia. Ja, to je Nastia. Ale ja som tá pravá Nastia. Už to prihovieva, už nemôžeme nič povedať. Sme napojtovali. Vieš čo bolo dnes, počkaj. Hej, tak, počkaj. Dobre, vidíme sa v house. Uvidíte, aká je malá. Kebo to vyzerá strašidelne. Kamo, tú bránu poznám, what the fuck? Počkaj, oficiálne sme tu. Influenceři? Ano. No. Na pomoc si pozval pár tu kamarádů a influencerů. Tak je přivítejte. No, konečně jsme v legendárnom Lighthouse 2. Ping-pong. Ping-pong. Co tu máme ďalej? Tady je fotoreterka. Tady tam reálně mají kam koupelnu. To je nejsvoj. Come on, come on. Pojďte, pojďte. Tady jsou převlečení a hovna. Tady je koupelna jí. A pokoj Seba a Tadeáš. Tady Tadeáš, tam Seba. Jaké postal Tadeáš? Čau, Rodio. Ahoj. Ahoj. Tady je pokoj Krista a Masti. Čo sa tu deje? Čo sa tu deje? Tady je legendárny nápis Lighthouse 2. Tady, vedúci s kamerami. Kamo, keby si na tom vlogoval? To by bolo masakra. Hlavná výrivka, Samová Friskutová. Tá schováva tu. Čakajte, ale musím ukázať. Jo, tu je tá legendárna výrivka. Jo! Jo, jacuzzi. Samo sa rozhodol, že bude spať celú noc. Ty nespíš s náma tady? My sme hostia. Ty sme pohodlí. Takže ideme do spovednice. Ty, ale ja som myslel, že to bude väčšie, akože. Kluci, je to tu, sme tam. Dokázali sme to. Musím umřiť. Sme v telke. No, bohužiaľ ma tu nechali samého. Neviem. Čo chcú na mňa? Tak chalan, povedz mi. Ty si bol vo Flyhouse. Čaute, ja som Sonkube a som zo Slovenska a natáčam na TikTok, Instagram a YouTube a taktiež som aj editor. Tak ja vás tady vítam. No, mělo to být tak, že Samuel měl vymyslet nějakou velice kreativní challenge, co se mu jako s jeho TikTokama zároveň i nepovedlo. Povedlo trošku, ale... No, maličko. A moc se mu to nepovedlo, aby jsme byli upřímní jako. Přišli jsme se na něho podívat, jak se mu daří, jelikož my s ním žijem, skoro všichni tři. Když jsme si přišli podívat, jestli dělá stejný bordel jak doma. Tak dnešní hosti jsou, pokud jsem pochopil, ze Samova bytu nebo něco takového, nějaký lidi, co tam jako s ním žijou a natáčí content. Prý se tomu říká uskupení jako Content House. On tady vole pozve kamarády a tak dnešní challenge bude, že uděláte TikTok. Jako pardon, mi Samuel, ale tohle je fakt katastrofa. Teda tři. No a s Kikou jsme mali tému Dominique Aladžia, čo je domča. Kdo je? A... Tak jsme točili ich nejvirálnější video, jakože Domči a Honzio. Got it! Dobré, mám to zmáčknout? Počkaj! Počkaj! Dobré, mám, můžeme? Hej! 3, 2, 1. S kým to je? Nebo jak Chris, ale nezadaná týden, jak jde bomby. To uděláme jak Domča. A klasika, ruka. Já si myslím, že jsme vytvořili fakt geniální video, jako střih trval podle mě tak 3 hodiny, no, jako fakt 3 hodiny. No a právě Skurt jako nevím jak, ale už se o té challenge dozvěděl a myslím, že to plánoval měsíc dopředu. Samuelovi přátelé jsou taky influenceři, kteří se z různých důvodů nedostali do finální sestavy druhé série Lighthouseu. Vybíráte pouze jednoho účastníka. Právě proběhá casting na Lighthouse 3. Takže jeden z nás vítězí, nevíme, co to bude. Kdo vyhrá casting na Lighthouse 3? Já ne. Teď raz jsme to zažili toto. Já už třikrát. Třikrát? Dvakrát. Ta se rozhodla, že nejvíc z vás pěti nás zaujal Lukáš Puma. Děkujeme.
A chcete vedieť, čo sa nachádza v Lighthouse chladničke, tak vám to hneď ukážeme. Tadaaa! Máme svetlo, že sa stalo. Radšej tohle ukáž. Počkej, jak si to odvíra. Ale to bude zablokované, to je alkohol. Život Domči Olažovej. S uhorkou. Keď si pozerajú. Aha. Strašne agresívny. Rozhodli sme sa, že ideme všetko vyžrať. Plesnime. Božu! Update, koľko je hodín? 10. Je 10 hodín, dáme sme tu. Pocity. Som trošku motrej. Aj, Frisko tu je. Poď, dám ti edit. 3, 2, 1. Všechny oči na mě, mutuje ti hlas. Počkej, 3, 2, 1. Koncert! Zakončení večera, Sane. Co uděláš? Ne! Já nejdám nic! Uuuuj, ty vole, jasně, to je... Já vás reálně zabiju, kámo. A co to je? To nějaká barva na vlasy? No, to se tam chytá, no. Nevidíte, no, roky a byly. Ježi, toto je za prank. To je po takový prank. Jak se cítíš? Zle. Kámo, nedáváš mi jídlo? Kámo, barber budoucí, ty vole. Ten content house, samův byt, jak tak tomu říkají, jak chtěj. Ty udělali víc nepořádku, než my tady spolu obyvatelé Lighthouse za celý 5 týdnů. Záběr na žloutky, záběr na rozlité kelímky, to není jako, že omylem Jujda rozlil jsem kelímky. To je, že Luktu má háže ten pingpongáč tak, aby to srazil, aby to všechno vylil. Záběr na popcorn, Somkube. Ten tady rád si házel popcornem, tak jako pokrystal. Reálně tam asi každý házel popcorn, ale to nevadí. Koho byly nápady vajíčka? Všech. A kdo to uklidí? Nikdo. No a teraz strih, ako jsme to ráno upratali s Lukim. Čiiiil. Že musíš víckrát na tom jednom místě, vole. Jeho způsob vytírání podlahy velice diskutabilný. Ale bylo mi už nejlepší, kdybys to jako nešlapal po té čerstvě vytřený podlaze. Já to ještě budem dávat druhýkrát. Bráško, ty máš šít jakoby od toho vytřeného prostoru, protože ty ho vytíráš, aby byl čistý. Když do něj chodíš, tak ho znova zašpiňuješ. No, moja technika umývania podlahy byla taká, že najprv to utriem na nečisto, kde můžem potom stúpať, áno, ale potom to utriem na čisto a tam jsem už nestúpal a pekná podlaha bola, len to tam do tej časti nedali. No, zajímavá technika. No a po tejto časti jsme sa rozločili a išli preč. A chcete vyjadrenie so mnou a Nasťou, tak píšte do komentu vyjadrenie a natočíme spolu. No a skoro som zabudol, že píšem jedného z vás na toto tričko, ak dáte like, koment a odber. A dnes to je tento komentár. Vám ďakujem, že ste toto video dopozerali a sem. Dobre, vidíme sa na budúce. Čau! Dobré ráno, influenceri. Tady jáš. Já jdu na převáz, vole. Tak vy.